je zase počasí na cold brew. A já se nemůžu dočkat, až zase skočím do OneSipu na preso s tonikem. Ahoj, vítejte v Německu, vítejte v Berlíně u dalšího videa. A dneska se budeme bavit o analogové fotografii. Abych to trošku upřesnil, budeme se bavit o 35 mm formátu. Tak jo, já nevím, jak mě vidíte a slyšíte, ale takhle vypadá nějak vlogování na 35. Je to trošku blízko, myslím, že by byla lepší ta 24, ale jsem línej teď přehazovat objektivy. Momentálně jsou dvě, já mám ve tři sraz s Kubou na Alexu, ale vyrazíme už teď a vezmeme to ještě přes Potsdamer Platz a uděláme nějaký B-roll. Tak jo, úplně do začátku by bylo dobrý říct, proč se tomu říká 35 mm formát a jaký druhý foťáku vůbec máme. No tak 35 mm formát se tomu hovorí preto, lebo ten film je 35 mm široký a typy foťákov, ako sú tam rôzne, je tam SLR, čo je v podstate zrkadlovka, z toho je aj odvodené DSLR, akože digitálna zrkadlovka. To sú takový ty klasický Nikony F3, FE, Canon AE1, takový ty nejznámější. A druhý typ foťáku, ktorý je populární, je třeba? Ako je tam rangefinder potom, čo znamená v podstate, že sa pozeráte cez niečo iné, ako fotíte, nepozeráte sa cez objektív, ale tuto hore, cez toto a v podstate tam sú framelines, čo znamená, že každá focal length má iné framelines, aby ste videli, že čo bude v zábere a čo nebude. Napríklad ja tam mám teraz 45 mm objektív, čiže tam mám framelines na 45 mm. Pak takový ten nejzákladnejší asi point and shoot? No, point and shoot, tak to je teraz dosť populárne. V podstate bez rozmýšľania človek len fotí, všetko je automatické. No sú to takový ty malinký foťáky, na ktorý fotili třeba vaši rodiče, že jo? A pak máme ešte teda takovú tú speciální řadu, to sú ty twin lens foťáky. A to vlastne, to sú takový ty krabice, ktorý sa prodávajú úplne všude za pár stovek. A vlastně to funguje tak, že jedním objektivem koukáte na tu fotku, že jo? A druhým to fotíte. Tak a teď, když víte, jaký typy foťáků jsou, tak si na ně chcete koupit film. A zajdete do obchodu a teď tam před váma stojí prostě obrovská skříň a je tam brutální prostě výběr, že jo? Podle čeho já si mám ten film vybrat? Záleží na veľa faktorů, že neexistuje taká věc jako nejlepší film. Prostě každý film je dobrý na něco. Akože primárne záleží, že či chcete fotiť farebne alebo čierno-bielo. A potom druhá vec je, že v akom svetle alebo za akých svetelných podmienok, hej. Čiže napríklad dneska je brutálne slnečný deň, čiže by som zobral film, ktorý má ISO 100. No jasne. Pretože viac nepotrebujem. A hlavne čím nižší ISO, funguje to ako u digitálu, že čím nižší ISO, tím menší proste grain. Hej. Záleží, no. Ako pre mňa osobne najlepší film je Portra. Myslím si, že na tom sa aj veľa fotografov zhodne teraz kvôli tým skin tónom a Portra je proste film, na ktorom Kodak pracuje non-stop. Na landscape, ako by som asi išiel do Provie alebo Velvie, čo sú teda slide filmy. Lebo teďka do Ektaru, že jo? Alebo do Ektaru, no ale tak Ektar je akože negatívový film a Provia a Velvia to sú slide filmy, čiže to v podstate sa vyvoláva inak a nedostanete na konci negatívy, ale dostanete také malé fotky v takom papierovom, takom frame, ako keby, hej. Ale pri nich je zase dôležité, že musia byť expoznuté úplne perfektne, ináč tie farby sú veľmi divné. Ale záleží, akože pokiaľ začínate, tak by som určite vyskúšal Kodak Gold, alebo ten Ultramax 400, to sú také filmy, že nie sú zlé, sú práve, že
dosť dobré a stoja teda podstatne menej ako Portra napríklad. No, a hlavne asi kúpite všude, ja si myslím, že v Praze sú dostupní i v DM-ku snad. Hej, hej, mali by. A stojí fakt pár stovek korún, maximálne ako do stovky podľa mňa. Potom od Fuji možno ešte film, čo stojí za zmienku, je Superia, čo je v podstate taká ako keby od Fuji vec, ktorá by mala bojovať proti Portre. Že tiež taký akože vysoký štandard, Portra je vlastne profesionálny film, Superia tiež. Takže v podstate predtým, než zajdete do obchodu, tak je dobrý sa rozmyslet, jestli chcete teda barevne nebo černobíle a jestli chcete fotiť portréty, nejakou street fotku anebo krajinky. A podle toho ten film si vybrat. Já jsem si jistý, že když se v tom obchodě zeptáte, když jim řeknete, že chcete fotit krajiny a že chcete fotit barevně, takže vám ten prodavač většinou doporučí asi ten nejlepší film, který může. Jediné, co bych jakože dodal ještě, že zo začátku, keď nemáte žádné zkušenosti s filmovou fotografiou, tak je zbytočné si kupovat Portru, protože ty fotky stále se oťukáváte, ještě nevíte, že čo úplně ako chcete. A tá Portra už je teda drahší film a to sa podľa mňa neoplatí. Portra má veľa výhod, hej, je to, tá exposure tam nemusí byť úplne presná, že ten film strašne veľa vydrží, že aj keď je to underexposed alebo overexposed, tak stále tie farby sú použiteľné a tá fotka je použiteľná. Portru si myslím, že je dobrý ako si vychytať, že to ako chvíľku trvá, otestovať si to, jak to každý má rád. Ja třeba si kupuju 400 a na foťáku si vždycky nastavu ISO na 200. Hej. A myslím, jako pro mě si myslím, že to má takový ty bohatší barvy trošku, něco jako gold. Hej, hej, jasné, tak je, to jsme se v podstatě dostali k další téme, čo je pulování a pušování filmů. Přesně tak. Jsou vlastně procesy vyvolávání teda už. Nebudeme asi úplně rozoberat to, ten proces, že ako, se, ako prebieha celý ten proces toho vyvolávání. To si myslím, že by bylo na dlouho. To, akože to by bylo na dlhšie, ale podle mě stačí povedať, předpokládám, že většina lidí, čo pozerají toto video, tak si nevyvolávajú tie filmy sami. A môžu teda ešte, jenomže doporučujem si to hodiť do toho obchodu, pretože přece jenom na to sú specialisti. Jestli si to chcete vyskúšať doma, určite si to vyskúšejte, ale barvy, skenování a všechno bude proste přesnější a lepší v tom obchode, když si to niekam hodíte k profíkům, než abyste si to dělali doma sami jako amatérsky. A jaký je tvůj oblíbený film? Třeba řekněme jeden černobílej a jeden barevný. Toto je asi celkom jednoduché, akože pre mňa Portra 400, to mám veľmi rád, to je film, ktorý používam asi najviac, ale paradoxne Portra 160 je môj najobľúbenejší film a čierno-bielý Trajex určite. Trajex. To je lepší film podľa mňa nie, akože viem, že veľa ľudí má rado HP5 od Ilfordu, ale pre mňa je to moc také, že bez kontrastu, že to ja úplne nemám rád. Tak my jsme se přesunuli do takové kavárny, takže tady nechceme moc křičet ani takhle jako divně mluvit na foťák. Jenom v krátkosti, jak se teda dává film do například tady toho SLR. Na point and shoot to myslím, že moc vysvětlovat nemusíme, protože ty to většinou loadují automaticky, ale tady na těch SLR to většinou funguje tak nějak obdobně, že nandáte ten film teda do té jedné strany a pak přetáhnete ten film na druhou, tam jsou takový ozubený kolečka, za který to zasunete a film natáhnete. Co já dělám teda je, že ty záda mám otevřený a vyfotím teda dvě fotky nebo tři, dokud to nemám naloudovaný na jedničce, abych měl jistotu, že ten film loaduje pořádně a že všechno bude fungovat tak, jak má. Ohledně focení jako takového. Předpokládám, že co je clona, co je čas a co je ISO už chápete. Jak si teda změříte správně světlo na analogu? Záleží teda od foťáku. Některé foťáky mají built-in light meter, čo je teda podle mě nejlepší možnost. Potom samozřejmě jsou foťáky tiež, které mají autoprogram, kde v podstatě foťák všechno vyhodnotí sám a většinou na filmových foťákoch to bývá tak, že je to jako keby aperture priority na digitále, že v podstatě nastavíte si iba aperture a
zvyšok ten foťák dopočíta. A pokiaľ teda nemáte light meter alebo vám nefunguje, tak ja osobne používam takú aplikáciu na telefón, volá sa to, že Lux. Treba tam dávať pozor, pretože nie je to nikdy tak presné. Slúži to jenom tak jakoby pro orientační váš, áno, jakoby nějaký, áno, pro vaše orientační nastavení toho foťáku víc než jakoby úplně přesnou expozici. Áno. Takže například tady u toho Canonu AE-1, což je foťák za pár tisíc, prostě koupíte ho úplně všude, vyrobilo se jich totiž neskutečné množství. Tady ten program má zrovna jakoby funkci, kde si můžete přepnout jak shutter speed, tak aperture neboli clonu na automatickou a tím pádem z toho máte takovej poloviční point and shoot, že nad tím jakoby nemusíte moc přemýšlet. To samý má například tady ten Contax a spoustu dalších foťáků. A zároveň to má light meter teda zabudovaný v tom hledáčku, to znamená, že vy když se podíváte tím hledáčkem, tak rovnou vidíte, jakou clonu si třeba máte nastavit. Hej. Did I give up? Was it too hard? Or was it too hard? Cause I just gave up. Just gave up. Did I sleep away the day? Cause I was tired. Or did I get tired? Cause I slept too much. Slept too much. We go up and down. We go up and down. On this rollercoaster ride. Rollercoaster ride. We fall back sometimes. We fall back sometimes. On this rollercoaster ride. In this rollercoaster je krátce po sedmí, já už jsem teda doma. My jsme dneska teda s Kubou byli lehce pofotit, povyprávali jsme si o filmech a byli jsme rychle na FIFě. A teď se dostáváme teda ještě k otázkám. Abych pravdu řekl, vyzkoušení pár filmů, abychom je nafotili, vyvolali a naskenovali, by stálo docela balík, protože těch filmů je strašně hodně. Takže si myslím, že nejlepší bylo to, co jsme udělali, a to je, že jsme vám doporučili filmy na různý žánry fotografie. A pak jste se ještě ptali, jak se takový filmy vyvolávají. My jsme to říkali v prvním díle a opakovali jsme se, myslím, že i teďka. A říkali jsme to, že černobílý si můžete zkusit vyvolat doma, ale barevný teda rozhodně nedoporučujem. A teďka mluvím za mě i za Kubu. My si oba fakt myslíme, že barevný je lepší si někam hodit do labu a nechat si to vyvolat jakoby profíkama, když to tak řeknu. Ono vyvolávat si doma není o zas tak jakoby o tolik levnější, pokud nefotíte hodně na film. Protože si musíte ze začátku pořídit ten developing tank, musíte si pořídit reels, to jsou takový ozubený kolečky, které jdou do toho tanku. Musíte si koupit ten developing mix, musíte si koupit fixer, musíte si koupit všechny ty odměrky a nádoby. A ten proces samotný taky není zrovna jednoduchý. Těch nádob potřebujete několik, protože se ten developing mixer a fixer nesmějí míchat, takže potřebujete i odměrek několik, nádob několik a potřebujete rtuťový teploměr a všechno možný stopky a tak. A samotný ten proces zabere taky strašně moc času. Jelikož to v těch obchodech dělají ve velkým, vyvolávají víc filmů najednou, tak je to tolik času jakoby v úzovkách nestojí, zatímco vy, kdybyste vyvolávali jeden nebo dva filmy po každý, tak si fakt myslím, že se vám to nevyplatí. Jinak návody a step by step na to, jak si doma vyvolat film, těch je prostě plný internet. Myslím si, že když si prostě do Google zadáte how to develop film at home, takže vám vážně vyjede krok po kroku, co máte dělat a jaký intervaly máte mít. Každý film to má jinak, každý film to má napsaný na té krabičce. Jinak já vám teďka nahodím fotky z různých filmů, abyste viděli ten rozdíl. To znamená, že třeba porovnáme, já nevím, Portru 400, nějaký Fuji, nějakou Portru 160 nebo něco takového, a abyste opravdu viděli ten rozdíl. Abychom to nějak ještě uzavřeli, aby to nějak dávalo smysl, tak co dělat s tím filmem, až ho teda dofotíte. Point and shooty se navíjejí většinou sami zpátky, to znamená, že jakmile dofotíte film, tak ten point and shoot sám navine ten film zpátky, vy ho jenom vyndáte zezadu a můžete ho odníst do toho obchodu. A jinak na SLRs, třeba tady na tom Canonu AE-1, ono to funguje nějak obdobně, asi jakoby na všech, tak tady ze spoda mám takový černý kroflík, který se zamáčkne a pak tady se zvedne páčka a na té páčce je šipka. Ta šipka jakoby určuje směr, na kterou máte točit. To znamená, že točíte podél té šipky a ten film se vám navíjí. To, jak se vám navíjí, můžete vidět tady na tom counteru, který máte na druhé straně. Pak až máte navinuto, tak
Zase klasicky. Vytáhnete nahoru, vycvaknou se vám záda a film vyndáte a můžete odníst do obchodu. Já si myslím, že tohle video by mělo být o trošku kratší než normálně. Snažili jsme se vám podat nějak ty nejdůležitější informace, které o filmech potřebujete vědět. Je to vlastně úplný základ. Spíš vás seznamujeme s těma filmama a s analogem jako takovým. A dopodrobna bychom šli, když tak, do budoucna. Já doufám, že to aspoň jednomu z vás nějak pomohlo. Doufám, že se vám to video líbilo. A my se uvidíme příště. Zatím, čau.